Ahoj, já jsem Xero, vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na dvě opravdu hrozně moc dobrý bitvy ukazující, že nový desítkový LTčko je naprosto ale totální broken. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Já jsem to tak nějak trošičku předpokládal, že ta nová devítka, nová desítka, díky ty svý spotting mechanice a díky, to, díky, tomu, že to jsou v podstatě rubský metka s vlastnostma lightů, že budou trošičku broken a... Mm, Jakože hnedka takhle první den včera, tak se mi povedla, povedli povedly dvě bitvy, které vám tady chci ukázat tady to videjko nebude recenze na desítkový LT, tohle to budou čistě dva, si myslím docela jako učebnicový replaye s tím tankem. A recenzi můžete čekat samozřejmě ještě do budoucna, a dneska čistě jenom gameplay. Máme tady teda dvě bitvy, máme tady Canyon a máme tady Normandy, která už podle toho timeru jako chytřejší z vás už ví, co tohle to znamená, když bitva trvá přesně 27. A ale začneme tím kanionem. Dvě, obě ty bitvy naprosto jako ukázkově ukázkově ukazujou strašný síly toho tanku. Protože vy jste, máte v podstatě dělo podobný jako třeba 140 velmi dobrou přesnost šílený DPM, a máte ještě tu pohyblivost kamo bonus taky, že jo, obrovský. E, 68 maximálka, co vátem 25. Ehm, je to šíleně rychlý. Já tadyhle na této mapě, na kanionu, tím, že mám jenom 5 stupňů deprese, což je velká nevýhoda toho LTčka, tak jsem se najel sem do této pozice e, s tím, že já svítím ten mid. E, hnedka tady jsem začal být tu hezkou ránou a s zápalem do toho vykrse. A ten vykrs prostě svítí tak hrozně dlouho. Ten vykrs pořád svítí, na tu novou mechaniku toho mího lighta. A nevím, jestli pořád svítil na mě, ale je, do, je dost možný a dost pravděpodobný, že jo. A ten rozdíl je úplně ohromný, to 30B prostě zhaslo o 10 sekund a dřív a ten vykrz byl pořád spotlej. Takže já jsem se tady snažil opět dát si nějaký rány, ale po chvíli jsem se rozhodl, že využiju pohyblivosti, Využiju pohyblivosti a zrotuju uh, někam přes tu naší jedničkovou bázi. Za tu 907 a tamhle se objevila Stára plus hešvávo, tím pádem nějaký tančíky na farmení tady, když tak budou. Takže tady jsem si začal uh, to fávo. Doufal jsem, že mu musím dát ještě jednu. Bohužel jsem nestihl, ale to v zásadě jako nevadí až na to, že <coughs> pardon. nám teďka asi jako docela umře, uh, dosáhnám umře ta. 907. Naše stára klikla tu enemy stáru, což bylo určitě cool. A tady přijde na řadu právě adrenalin a to ukázkový DPM. -ko. A nutno podotknout, že tenhle ten light má klasický ruský 420 damage hečka. Tudíž se tady to hešvávo strašně rychle rozpadlo. Mám první kill 2200 damage a teďka naznačuju, že jedu pryč, ale našel jsem tady 260, takže já si tady budu povídat s tou 260, snažím se být pořád zajetý, být v holdownu, ta věžička je velmi malá, takže trefit tým není vůbec nic jednoduchýho. Káčko mi já jsem se tady snažil najít na to, ránu na to čífa, bohužel mě opět zklamala deprese. A já jsem se teďka rozhodl, že se prostě na 1v1 a zabiju to káčko, takže první stupní rána, on, on znova misnul a a teďka mě bouncnul, protože ten tank má troll boky, troll věž, troll upper plate, troll všechno a já si ho tady sesekám. Po této ráně bude už one shot. Bohužel, já teďka udělám docela velkou chybu a to je, že mu dám prostě ránu, že mu tu ránu aimnu prostě na kolečko. Což je, Tak jako tam nechcete úplně střílet K9, K9 jedničku, Takže mi za to bohužel dal ještě ránu. Nepříjemný high roll ale zabil jsem ho. Bohužel na mě nejel ten chief, ale já mám ready adrenalin a teďka uvidíte, jak se velmi rychle rozpadne chieftain, ho si prostě jenom permatreknete. On mě tady navíc, myslím, ani jednou neprobije, nebo probije mě možná jednou. A tady mu došlo, že by mi nemusel ukazovat tu prdel na ty hečka. No ale já se tady prostě obtáčím heviny a najednou už mám 5,5 uh, tisíce damage, 2 kily. Chief znova bouncuje, a uh, což je tak, je, jako taky další strašně silná věc tady toho tanku, že vy když se prostě nalepíte na nějakou vysokou hevinu, nalepíte se jí na bok, tak ona na vás nesklopí. A uh, tudíž já jsem si tady, <coughs> no, řekněme, uh, povodil toho Chief Tana, 2 k 6100 a tadyhle to můžu trošičku posunout, protože tady budou už jenom jezdit po mapě, hledat toho vykrse, který se nakonec objeví úplně tamhle na druhé straně. A já díky tomu, že jsem prostě fakt jako skvěle pohyblivý, tak si pro ní ještě snědnu dojet. Tudíž tato bitva ještě nekončí. Jede tam teda i ten alien, který má o dost větší náskok, ale přece není to alien. Alien je dost pomalej, takže. Mm, tady ještě dostal trek, uh, ránu. Takže já nalítávám na to vykrse, zapínám adrenalin, který má opět obnovený. A on tady zkoušel nějaký hash, ale tohle to už je g 2 G a tudíž já končím tuhle bitvu třetím kilem a 7059 damage. Což si myslím, že není vůbec špatný výsledek a myslím si, že tohle to byla pěkná ukázka toho, jak rád vykrse. Mko, válečník, 17 base expů, 28, 26, 26 efektivita. Jo, já si myslím, že docela jako uh, pěkná hra. Ale teďka se připravte, protože tahle Normandie bude troufám si říct, že to bude jedna z jejich nejlepších bitev s lightem ever. Opravdu bude naprosto skvělá. Jdeme na ní. Je, je, to teda je full desítkový matchmaking, vidíme, že mají spoustu HPček, mají TPčko, mají Mauze, mají 113, ale mají taky velmi nepříjemný counter setup na mě, mají Leoparda, mají TVPčko, mají 907, tohle jsou vše, všechno jako tanky, který nechcete úplně potkat TVPčko, protože vás může zramovat, klipnout, Leopard má DPM, Pene, 907, ta má, to je prostě taky ruský metko, tudíž jako pokud Sápek bude vědět s ruským metkem, tak budu mít problém, že jo, protože zase nemám tolik Pene, 907 má relativně nějaký armor, Každopádně, já jsem teda využil skvělé pohyblivosti a najel jsem si sem a spodl jsem jim samozřejmě hnedka celý tým. Takže a tady nějaký rány zadarmo, do toho TPčka. Uh, tady doufám, že mi píkne ta 907, co si přesně stalo. Trošku štěstí, jsem ho zároveň i detrekl a tady mi padne ještě rána s vykřičníkem. Takže tady hnedka první čtyři rány nástřel, první 13 damage. Uh, v zásadě asi, asi uh, proč ne. By the way, 1337. Tady možná. To už větří. No to je jedno. Uh, Tvp se tu objevilo. OK, dávám mu ránu, dokud ještě na mě nekoukal, a vzadu se objevila Star, která na mě teďka začala koukat. Tady se mi to úplně přestalo líbit. Plus to tvp na mě najelo, což není úplně dobrý. On asi nabíjí, tady mu bohužel bouncnu ránu, tak jako on bouncel mě, a tady on do mě teďka bohužel tři probije a já s tím už nebudu asi schopný nic dělat. Uh, jednou teda bouncnul, jednou mi dal ještě munici, což se mi úplně nehodilo, protože já na tomhle tanku vozím uh, engine boost, který se mi tam reálně jako hodí hodně, je to, vyhovuje tu mýmu playstylu, ovšem ty jedny opravy vám tam můžou někdy chybět, tá, takže to je čistě subjektivní věc tady tohleto. Každopádně my jsme tady vyřídili dole tu TVPčko a uh, mám 900 nabouncováno, 2760 damage, a teda prohráváme. Prohráváme, teďka prohráváme o dva tanky a nevypadá to vůbec dobře, protože oni mají tady nahoře prostě full HP TP, full HP mauze. mají tam nějaký tanky na low HP nebo na ránu, ale nevypadá to jako vů, úplně vůbec slavně ta bitva zatím. Já jsem se teďka rozhodl, že pravděpodobně nejlepší play, který můžu udělat, je dropnout na pláž, přesně jako dělám tady, a dojet si pro tu Death Staru, která teď kempí u toho bunkru. Což nebude v zásadě žádný problém. Jinak ještě uh, použnu. Všimněte si, munice. Tenhle ten tak má málo munice. Uh, vozím tady 25 APček a nějakých 13 goldových APček. Sledujte tu munici na konci bitvy. Uh, to LVčko má opravdu seriózní problém s municí. Najel jsem tady na tu Stáru, zabil jsem si asi bez žádných větších problémů. Tím pádem jsem srovnal skóre z 3v6 na 3v5. A v tuhle tu chvíli já vidím, jak uh, se všechny ty enemy tanky hrnou dolů. Tady se, jsem se spotl mauze, takže ho začínám střílet a klučina se mě vůbec nevšíma. Klučina má brutální tunnel vision, tudíž já to využiju, dám mu tady nějaký rány. A teďka už musím opatrně hospodařit s těma, s těma nábojema. Tady ty rány jsem měl pravděpodobně střílet standardní AP, protože ty goldové AP se mi můžou ještě, se mi můžou ještě jako hodně hodit. Uh, z nějakého důvodu ty jejich heviny, včetně ty 113, uh, droply, droply dolů na pláž, kde ten ten teda zabít tu naši 113, že se tady bez ztráty kytičky uh, daří zabít tu 907. -u. Tím pádem tak jako navzájem jsme si tu zabíjeli tanky s tím en en enemy týmem, ale z 3v6 situace se dostáváme do 1v2. Uh, 2 killy, 5000 damage, ale mám proti sobě. No? 3600 HPček, mouse a TPčko. Tady přijde v obrovitánský misplay, kde já se budu chtít najít ránu na toho mouse a to TPčko mi bohužel dá ránu, což byla velká škoda a tady uh, neprobím um, tady letu ránu do boku mouse. OK. Mám ještě tři, tři a tři, čtvrtě minuty čas, mám brutálně otevřenou mapu a oni jsou relativně dost pomalý heviny uh, na pláži, to znamená mám spoustu času, než se dostanou nahoru. A já tady to opět zrychlím, protože tady teďka budu doslova několik minut jezdit po mapě a snažit se spotnout ty jejich tanky. Tak, nechám to tady. Chtěl jsem zjistit, jestli není něco na naší bázi. Tady jsme se navzájem mysnuli, což jakože why not. Tady se pokusím dát ránu do mauze, ale pak jsem si řekl, já takhle teoreticky můžu ještě schytat ránu od toho TPčka, kdyby mi dal ten mouse, jsem mrtvej. Tudíž já využívám skvělý pohyblivosti a naznačuju, naznačuju, že pojedu takhle někam nahoru. V obědu to prostě přes vršek mapy. Takhle někudy tudy. Ale já to otáčím a protože jsem si všiml, že to TP jelo tady nahoru, tak doufám, že mi ten manévr vyjde a že oni pojedou nahoru a já mezi ním obědu a můžu obět pláž. Protože já, já jsem se bál, že bych nevěl ten kopec nahoru, že by to tpčko tady píklo, což je dost pravděpodobný. Tudíž, sledujte tady ten play. Uh, jedu, jedu, jedu skoro 80 kopce. A opravdu to vychází. Maus tady a tpčko, actual good gamer, to tpčko to napadlo a byl předmířený. A dal mi naštěstí trek za nula, což bylo obrovitánský štěstí. Jakože hrozně moc. No a já teďka tím pádem můžu opět využít uh, pohyblivosti a ujet. Takže já tady zase budu zdrhat, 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 zdrhat budu. Tak, tady spotuju TP, dávám mu stupní ráno. bohužel jsem naboural, uh, spotl jsem se, ale on naštěstí mysne. Naštěstí mysne. A já se říkám, OK, to TP je tady, a kde je ten mouse? mouse je pomalejší hevina, tudíž tím, že, ta, že to TP mě teďka jede hantit, tak by ten mouse mohl být osamocený, což je přesně to, čeho jsem chtěl docílit a čeho byste se měli i vy snažit docílit takhle když se dostanete do nějaký 1v několik situace musíte si od sebe rozdělit enemáky prostě pokud nebo vždycky se musíte snažit dostat do situace kdy prostě můžete hrát 1v1 ne 1v2 tudíž tpčko je někde úplně háj uh, vzadu vím to a já mám poslední, měl jsem poslední dvě golové AP, takže se teďka musím dát sakra záležet, abych probil. Takže probím jedno, probím druhý. Tady jsem si dal pro jistotku standardní AP a tím goldem se pokusím zabít tou mauze. Který na naštěstí ještě bouncuje, což je velikánský štěstí. Tudíž já ho zabijím 6889 damage, 3 kily a zbývá minuta do konce. A skoro full HP, no, skoro full HP ne, to TPčko, nevím kolik má, nechci kecat. Ale to TP se teďka objeví. Kde myslíte, že se objeví? Je, že je hnedka tady přede mnou. A já využiju toho, že mám prostě pohyblivost. A tady budu mít velký štěstí a to, že on je nerolné. A v tuhle tu chvíli, kdy já jsem se tomu tpčku dostal na záda, tak já mám vyhráno. Well, ne tak úplně. Protože za prvý mám 44 sekund a za druhý Uh, teda uh, 44 HP, za druhý mám 20 sekund, a za třetí jsem na ránu. A teďka tady přijde série dvou opravdu ran, na který jsem jako pišnej. Jako tohle, nevím, prostě sledujte, sledujte jo. Mám, mám už jenom standardní AP. Mám už jenom standardní AP. A teďka jedna rána s standardním AP na kopulku. Druhá rána standardním AP na kopulku, to dělo je famózní. To dělo je famózní na tom tanku. Bohužel, to nestíhám a tady tu bitvu bohužel s velkým B reminzuju. Každopádně je to, co jsem koukal, zatím nejlepší bitva s LT, minimálně včera byla, když jsem ji zahrál, což se asi brzo změní, protože ten tank je jako furt jako zlepšovaný a ten tank je jako nesmysl a jsou fakt jako top, top, top hráči s tím budou zahrát hrozně pekla. Každopádně, já si myslím, že krásná ukázka LT. Byl to MK High Caliber 8431 damage, 1790 base, TP měl no, taky pěknou hru. Já jsem ho v té bitvě pochválil, nevím proč se mi to tady neukazuje, ale dal jsem mu lajčík, protože mi ho dal taky, měl pěknou hru, takže, a, takže, takže tak. 32, 32, 29 efektivit za střelby a viděli jste, že mi zbylo 8 APček a 5 Hček. To znamená 13 nábojů. Ta munice jako dokáže být problém. Um, pokud byste měli takovejhle damage a danou bitvu nějak hodně moc blančotovali nebo něco takového, dovedu si představit, že by vás to pak mohlo mrzet a mohly by vám dojít náboje. Každopádně tak. Takže LTčko. Uh, spot. Rotace po mapě, hledání si os osamocených tanků, heavy TDček, obtáčet si je, farmit a využívat prostě haldown. snažit se co nejméně ukazovat, uh, snažit se hrát na velkou vzdálenost, uh, 302 metrů dohled, uh, nová mechanika, uh, což jsem úplně zapomněl zmínit, ale to předpokládám, že většina z vás ví. Uh, nová mechanika, kdy vy, když trefíte nepřátelský tank, tak svítí dvakrát tak dlouho. Takže velmi, velmi zajímavý tančík. V následujících dnech teda můžete čekat recenzi na právě tady to LTčko a i, uh, tu, devítku, uh, i tu devítku a potažmo uh, eventuálně i tu sedmičku, takže uh, o content nebude nouze následující dny. Takže tak, dobrý, uh, můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte o nových ruských lajtech, co si myslíte o LTčku, jestli se vám líbily tady ty bitvy a já vám moc krát děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zně se mě moc pěkně a ahoj. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče.